Akcí na nože Remington jsme měli hodně za poslední rok. Tohle je další z nich. Měli jsme tenhle ten nůž v pevný verzi v akci. Tohle je jeho zavírací verze. Neméně povedená. Italové umějí design dobře a umějí opracovat i tu jedinou ocel, kterou umějí dobře, takže bych se ty N690 nebál, nebo 440. 440C.